spíš Dave a hafo jiných serverů. Ne, já nechci umřít. Jinak, kdo byste si chtěli stáhnout Counter, tam, kde hraji já, jakože na té stránce, tak jsou to game sites, Gamesites se to jmenuje. Hodím vám to taky k popisku videa, pokud mě Fraps nesklame. Jakože nevím, jestli mě zklame nebo ne. Jinak ukážu vám určitě jinou zbraň, třeba brokovnici, i když s tou je to na dálku úplně na nic, která střílí takhle. Ne! No vidíte, prostě úplně na nic zbraň v celku. No ale hlavně, že je sranda. No, nevím jak u vás, ale jak u mě. No nic no. Já jenom teďka doufám, že to. Tak co bych vám tak ještě. Ty vole. What the fuck. No granáty no. Podíváme se na své skóre. Už nejsem třetí, nejbrž čtvrtý? Jo. Nic, není to žádná sranda, i tenhle ten payball, protože v normálu vás nevím kolik kulek zabije, ale tady vás zabije už 2 kuličky, takže taky žádná sranda. Hele, kill. Nahodíme si nějaký pořádný kill streak. Oh shit, oh shit, oh shit. Cipni hajzle, jo. Kill pistolkou, o tom jsem vždycky snil. Přebijeme. Je to sranda. Kill ho. Pitomče. Blbečku. Kill ho. Zdan. Ne, no zabil mě ze zadu. No nic. Bude to jinak. Ach jo. No nic, toto byl takovej můj první mini let's play a jakmile mě zabijou, což bude za chvíli, právě teď, tak si myslím, že bychom to i mohli ukončit. Takže já vám strašně děkuju za tyhle, nezapomeňte nás i naše bratrské stránky olajkovat, okomentovat a další videa s Davem, víc vám k tomu řeknu dál. A hlavně ty odběry, no. Tak díky moc a čau.